like a Hellcat. Zadí, tady Komky Zák a vítám nové roky na mém kanále, si podívám si, jestli jste nebo odpůtat jsme Granny, ale já se nám prátě, nebo kecám žád, je to odběr, a ne prátě, já to dáme se play, a má tu modovanou Granny, ok, prátě, dáme se možíme easy, lemonsky si prátě, ok, prátě, ok, tu teď zamožíme praktice, ok, je to radši modu, ok, má tu medium, muzik, astrolog, také, ok, prátě, dáme si tady tohle, ok, nebo to žívat, ani odkecám, ne prátě, to ok, má tu dnes šlo jedna prátě, tady tu ruku jsem si nehrál, ani životě, jako jste viděli tady obrázky, ani vydá nic. Ok, prátě, já jsem to moc ale nejde to podstatně, ok, ale tu den, číslo 1/1. Ok, prátě, já se vede, jaké bude místo, jak bude Granny vypadat, ok. Ok, prátě, já si můžu štímnout, máme tu strop s samozřejmě americkou vlajkou, ok, a zí samozřejmě taky americká vlajka, ok, tak podle mě máme lepší, ok. Ok, prátě, já tu máme nějaký kogvil, kámo, co dělá kogvil, ok, to je samozřejmě, můžeme přečíst, kámo. Americká lajka, ok, tu máme samozřejmě Donalda Trumpa, no, what, jo, ok, prátě, je to reálně, ok, to je reálně, Granny, jde Trump, kámo, ok, prátě, ty dvě se s Trumpem, kámo, ok, prátě, ta zeď, ty cíl, kámo, už jde Trump, kámo, ten Trump, kámo, ne, kámo, ten Trump, kámo, ten Trump, chodu, teraz někam pryč, ok, ten Trump, kámo, pojď teraz, ahoj, ahoj Trumpero, tam je zabino, ok, prátě, necháme být, necháme žít, ok, prátě, teraz, ok, prátě, to teda vypadá úplně, že skvěle, prátě, nečekal jsem tak udělat taky pěkný mod, kámo, Granny, Trump, kámo, ok, prátě, já vám plánuji dát samozřejmě i za pavoučíkem Ernestem, jsme tady special klíč, které prátě, dneska to dáme, ok, prátě, tu máme napsat nějaký mod, ok, beep. Ok, prátě, teraz počítáte 7, Rize, ok, prátě, to fakt si slovník, ok. Ok, už tu jeden, kámo, chci dát special klíč, ok. Kámo, tam je s Trumpem, kámo, tam je váš shotgun. Ok, prátě, já tady jdu, ta americká vlajka, kámo. Kámo, jak to vypadá teďko? Ok, celá zeď, americká vlajka. Ne. Kámo, věš? Kámo, ten stůl za americkou vlajkou, aj ze schody, kámo. Ok, aj ta podlá, ta zeď, kámo, ok, prátě, já mám tady knížku, já se podívám za babičkou, nebo za sledinou, mámou, ok. Ok, prátě, mám kladivo, které asi využije, prátě, ok. Ok, prátě, mám kladivo, které samozřejmě dá si využít, ok, prátě, čeká jsem trochu víc o tady té místnosti. A ten je samozřejmě žlutý, to je nice. A čeká se prátě o té myslosti víc, kámo. Ok, prátě, mám kladivo, které využiju, ale prvé si vezmu samozřejmě knížku. Kámo, ne tam Granny, kde je ten Trump? Kde je Trump? Ok, prátě, já si vezmu samozřejmě, tady tu je knížku, nevím, kde je Granny, ale já s Trump, prátě. Ok, prátě, mám knížku. Ok, prátě, musím to hodit tady na tu trepku, pojď teraz, na tu trepku, pojď. Kámo. To funguje. To mělo být. Ne, kámo, ok, prátě, já jsem se chytil do vlastní pasti, ale to je moje chyba, prátě, já to uznávám, ok. Ok, prátě, tu den číslo 3, lumeno 3, ok. Ok, prátě, já ještě vycházím po plánu ty vajky s americkou vajkou, kámo. Ok. Ok, tak podle mě, prátě, mohla být lepší aj ten trochu ten stůl, ale víte, jak to je, ok. Ok, prátě, já jsem tu knížnicu, kam jsem mi nechali tady, za co mi teda zvedne, pojď. Ok, prátě, no počíte, že tu nebude ta trepka, ok, kámo, krabica, pojď, kámo, 3. Tady hady si, kámo, Granny, ok, ta zečka vypadá, že bosky, kámo. Ok, prátě, ale jde Granny, ok, mají tu samozřejmě mimo ně. Dobrý. Jsem na trázvu, kámo. Jasně, prijatela, zase, ok. Zase vtipky, prijatela, já jsem si čekal, že to bude aspoň Granny, nebo něco nějaký taky normální místnost, ale tam ta stará místnost. Ok, prijatela, ok. Granny, tady nemůže, asi je bunkla, nebo co, já fakt prijatela vím. Ok, kámo. Ok, prijatela, dej teda za to. Já nemůžu, aby co? Zaliberaju, Granny. Ok, prátila, ok.
To asi něco zhodil, prátila. Čau, čau, čau. Ahoj, kde? Čau, čau. Já jsem stakla. Ne, kámo, ne, dobrý, dobrý, dobrý. Ok, prátila, on se to nestakla. Já jsem se pomýlil. Kámo, by teraz do sklepa. Do sklepa půjde, prátila, ok. Ok, prátila. Ok, prátila, auto. Donalda Trumpa, prátila. Čekal jsem trochu, že bude americký prátel, ale přitom nic, kámo. Ok, prátě, ten bod je skvělý prátě, ale něco není, samozřejmě skvělý, ale s tím rozdílem, že je to to, tak na myslel, že fakt, že je hrůzná myslel. Ok, pojď teraz, ok, na tu auto Donalda Trumpa. What the fuck, kámo, ne, no. Ok, prátě, ale moje chyba. Ok, teraz samozřejmě napijem se, ok. Tak přijďte teraz. OK, přátelé, jdem na to, mám tu, musím říct, čtvrtý den, nebo pátý den, fakt nevím, přátelé, asi čtvrtý den, OK. OK, přátelé, musím najít ten special klíč, OK. Ale zatím, samozřejmě, nemůžu najít ten special klíč, ale já určitě najdu jedné přímo kuchyňce, kámo. Já jsem vol, asi se rozhodil, já jsem vol. Kámo, pojď. Ne, speciální klíč, kámo. Ne, kámo, Granny, kámo. Donald Trump, OK, přátelá, ty body budu natačit častěji. OK, přátelá, pátý day, last day, to si dobře víme. OK, to stejně jako i vlad, tak to podobné, tak ty horovky, jak ty sračky. OK, přátelá, mám poslední den a to znamená, že jste se podělal za pavučíkem Ernestem a to bude dnešní hodinu všecko, OK, spravíme na tu zahradu, OK, tam se ještě nebudu přátelá. OK, OK, dejte speciální klíč. OK, přátelá, tady mě zabila, ne, no, fucking. Kámo, kde je ten speciální klíč, a když ne, kde ne, neber, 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 kámo. OK, prátě, jak to místo vyzerá, kámo, OK, jdem dolů, OK, tam bouna, za americkou vajku, kámo. OK, prátě, tam ta bouna zadu, OK, se vidíte, kámo, a ty dvě ze jsou fakt zbodbiní, kámo, a tam bouna, americká vajka, OK, a ta gilotina, kámo, vypadá dobře. Kámo, kámo, kámo. Tu je zvonček, přátelá, tu zvoně nebude, ok, ty zveze. Za ten Trumpem, kámo. No. Ok, přátelá, mám problém. Bude tu Granny a Grandpa. Vlastně ten. Granny, ale já z Donald Trump, přátelá, jdem dál, kámo. Ok, ten obraz se mi nepáčí, nelíbí se mi. Ok. Nevíde Granny. Já taky nevíde Granny. Ok, přátelá, ne ten speciální klíč. Ne ten speciální klíč, kámo, nevím, zabila. Jdeme Granny, ale já ten, tam můžeme Donald Trump zabil. Dobrý, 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 teraz, počíte teraz chvilku. Já ten speciální klíč, ale já nevím teraz, přátelá, kde je. Já myslím, že mám obrázku tu odkrve, přátelá, OK. OK, přátelá, asi všechno jsem dneska udělat, OK, ale já nevím teraz. OK, pojďme teraz tady, OK. OK, ten speciální klíč. A utíkej nahoru. Neotáčí se a utíkej nahoru, kámo. Utíkej nahoru, přátelé, utíkej nahoru. Teď tam je Granny. OK, přátelé, to Donald Trump, přátelé, já se teda obejdu, přátelé, OK. Taky nachlazený, ale doufám, že vám to nebude vadit, OK, jak tak. OK, přátelé, tam je Donald Trump. OK, přátelé, já z Granny. OK, ty schody na měckou vajku, a to podle nás záhod. OK, bo za nás tu, kámo. OK, přátelé, tu Donald Trump. OK. Ale půjde přátelé, já co speciální klíč, kámo, který otevře pavuka. Kámo, to fuck, kámo, co se stalo, ne? Kámo, doufám, že to bude ten Trump. OK, přátelé, budu moci se natačit častěji. OK. Doufám, že to bude ten Trump. Doufám. Kámo, tam je ten Trump. Já tam chci jít teraz. OK, přátelé, udělám teda zvuk. Je mi to líto, je mi to líto. Je mi to líto, přátelé, já jsem musel udělat zvuk, teda aspoň tam je Trump a já tam potřebuji jít, přátelé. Je mi to líto, Granny alias Trump, přijde, kámo. OK, přátelé, doufám, že to nepřijde, Trump, OK, to vypadá ta zeč, kámo, jsem Trumpem, OK, realisticky, reálně hra, kámo, reálně hra. OK, kámo, jak to mohl vědět, sakryš, jak ten Trump mohl vědět, přátelé, že jsem tam, přátelé. OK, přátelé, to je konec.
To je konec pirátila, to znamená, že už toho kluči nebudu to tak zdržovat, odkecávat, zatím čau.